Dámy a pánové, to je ještě junior. Všechno mám před sebou. Gratulujeme. Na místě šestém se umístil se startovním číslem 63 Michal Šlechta. Na místě pátém se umístil se startovním číslem 52 Luděk Čání. Lučku, poprosím, udělej 4 kroky na druhou stranu. Na druhou stranu, tam. Děkuji. Na místě čtvrtém se umístil se startovním číslem 62 Jiří Soural. Jirko, prosím tě, ústup doprava. Doprava. Děkuji. Pojďme na stupně vítězů. Na místě třetím se umístil se startovním číslem 61 Adam Žďárský. Na místě druhém se umístil se startovním číslem 82 Martin Šindelář. Vítězem kategorie Nováček muž na mistrovství České republiky v roce 2019 se stává se startovním číslem 81 Karel Pospíšil. Pánové, já vás poprosím pro fotografii, postavte se do nějaké vaše máme oblíbené pozy, aby mohli fotografovat vás. Dámy a pánové, toto je kategorie Nováček muž na mistrovství České republiky na Podolské republiky 2019. Pánové, děkuji, zůstane první trojka ještě prosím, první tři zůstanete. A se libovolná pouza, pánové. Zapouzujte pro fotografii. Děkuji vám, dámy a pánové, první trojka, muži Nováček. Všechny tyto závodníky ještě dnes uvidíte v jim příslušných kategoriích. Další kategorie, kterou nyní přivítáme na pódiu, jsou